Dobré ráno, já se s váma vítám pohledem z okna z ateliéru a ten pohled je záměrný, protože vidíte architekturu. Já bych taky chtěla umět malovat architekturu a včera mě Lenka Berková v jedné skupině úplně navnadila stylem malování, který se jmenuje sketch urbanism. Něco takového, teď jsem to úplně zapomněla. No nicméně, to je princip, kdy se maluje nejdřív pérem a potom se to dobarvuje akvarelem. No a já jsem dneska ráno narazila na fotku naší Budějčandy, kterou bych chtěla překreslit. Je to nejužší ulička v Budějcích, tady je vlastně ta hospůdka, kam jsme taky chodili hrát. Nebudu tam malovat tyhle spermie, ty vám ještě někdy taky sama vyfotím a natočím, to je součást umění. Poté, co jsem si to lehce načrtla, tak jsem si tady vybrala dva linery a chci ale zkusit, jestli se náhodou nerozpíje, jo? To by jako bylo. Takže zkusíme, aha, tak vidíte, ale oba dva, jako ten dokument míň, ale přece dokument by se neměl rozpíjet. Tak tady bude asi problém. Já jdu hledat nějaký další, ale vidíte, final liner, ještě, že jsem ho nepoužila, protože to by byl pruser. Dokument drží, ale trošku se mi rozpil, možná dokument musí zaschnout. Tak já ještě udělám jeden pokus s dokumentem a najdu ještě jiný liner. No, mě teď napadlo, že když jsem tady dělala ten dokument, že jsem už mohla mít to černý z toho prvního ve štětci, takže novej dokument čerstvě napsaný. Jo, trošku se rozpí teda, to není ve štěci, ten jsem umyla. Tak jsem to nechala zaschnout, pořádně proplachuju štětec a jdeme to zkusit. Jako rozmazuje se to míň, takže asi bude chtít dobrý zaschnutí. Tak jsem hrozný hamža, tohle všechno jsem našla ve své krabici s fixama. Na některých vůbec není napsáno, jestli jsou permanentní nebo nejsou, takže tady mám různý nápisy. A jdu to zkoušet. Tady ty OHP, to jsou, ty mám v několika tloušťkách, jsou taky psány jako permanent a je to taky centropen. Zatím nic, takže možná máme favorita, vidíte? Nic. Pak jsem tam našla nějaký kores, ale to je spíš fixa, ale taky dobrý. Pak jsem našla něco grab, a tak to je úplně pitomý, tak ty budu vyřazovat, jako pryč. Tak, pak CD Liner, což je taky spíš fixa, ale dobrý. Pak nějaká zebra. Aha, tak zebra taky nebrat. Oni budou na papír jako klasický. Ne? Já neříkám, že jsou špatný, jenom že se rozpíjejí. Pak nějaký Faber Castell, tak ten vypadá, tady jsem rozmazala tohle, ale Faber Castell vypadá dobře. Nějaký Stabio, tak to je taky není, to je taky jenom na papír. No, pak samozřejmě Poska, tak ta byla jasná, to je lakovka. No, takže mám to vlastně všechno. Tímhle vším můžu malovat. Schváleno. Jo, mám tady tři ty OHPčka. Nevím, co znamená to OHP, jo. Ale je tam permanent a je to centropeňácký. Pak tu mám ten Kores, Faber Castell, oni mají různé tloušťky. Faber Castell třeba můžu využít na nějaké tenké věci, ten je nejtenší. Ty OHPčka mám ve těch třech tloušťkách. No, myslím, že ten Kores používat nebudu, protože je moc tlustý a stejně tak nebudu používat lakovku. Takže mi to zbyly vlastně, jo, ani to na to CDčka. Tak, mohla bych, je to nejtlustší, ne, je to stejně tlustý jako tenhle, takže taky ne. Nechám si teda při ruce tyhle ty tři centropeňácký OHPčka a tenhle ten Faber Castell, protože je tenou linkej. No a jdu na to. A já si k tomu dopustím něco hezkého na poslouchání.
Tak jupi, jupi, můj první sketch, urbanistický obrázek je na světě a fakt mě to bavilo, protože to je kombinace malování a kreslení a to já mám ráda. Ta dlažba chtěla, na ní chtěla trošku zapracovat a už mě to nudilo, ale myslím si, že jsem spokojená, jupi. Toto je moje další obědová výzva a nepůjdu nakoupit, dokud nemusím. Mám chuť na těstoviny a jediný, který tady zbyly, a ještě prostě nespotřebovaný, jsou tady ty fusily se zeleného hrachu, takový zelený, takže to bude i bezlepkový, super. No a pak tu mám zbytek sušených rajčat, uzený tofu, cibuli a tohle, kvůli tomuhle to dělám ten recept taky. Docela drahý sýr jsem špatně zavřela a částečně mi tady oschnul. Ale do omáčky, když ho rozpustím, tak myslím, že to bude úplně v pohodě. Tak já jdu na to a myslím, že to bude moc dobrý. A průběh vám tak lehce, rychle se stříhám. Oběd je hotový, já si ho jdu nandat, jinak jste mohli vidět, že jsem v průběhu tam ještě přidala lišky z mrazáku, na který jsem dostala chuť. Celý jsem to dělala na oleji z těch sušených rajčat, no a podlejvala jsem to ovesným mlékem nebo nápojem, chcete-li. No a takhle krásně ta omáčka dopadla. Jo, ještě tam přišla lžička hořčice, lahůdkový sušený droždí, proto ještě víc posilující sírovou chuť, ale už teď mám opravdu chuť. Tady je to hotový, ještě jsem tam zapomněla říct, že jsem přidala bylinky z balkonu a to bazalku, tu klasickou bazalku, nějakou tu takovou orientální, teď jsem zapomněla jakou, no a oregano. No a takhle vám přeju dobrou chuť. Já vám něco řeknu, bylo to vynikající a protože neumím vařit ani pro jedno, ani pro dva, ale minimálně pro tři a čtyři, tak jsem ten zbytek těstovin usmíchala s omáčkou a budu to mít minimálně na dnešek večer a na zítra na oběd. No, tak aspoň mám mnohem víc času na něco jiného. No, nevydržela jsem to a protože tu dlažbu jsem fakt odflákla, tak jsem se rozhodla, že ji teďko dodělám trošku. Jednak ji perem zmenším, protože takhle velký ty kosky k poměru tomu domu samozřejmě nejsou. Budu to zmenšovat po kouskách, aby to nebylo tak pravidelný, protože tu pravidelnost tam rozbít prostě chci. Takže prostě to budou menší kosky a potom ještě celý to dotmavím, protože to taky jako je dosvětlý k poměru k tomu ostatnímu. Takže to jdu prostě napravovat. Možná si budu střídat i fixy, aby něco bylo silnějšího. No a tak. No. Nesmím to příště takhle odflákávat. No já vím, no, tak někdy se mi prostě nechce. A odflákávám děsuplně věci. Ale tady u toho se mi to jako rozleželo. Říkala jsem si, ne, to nemůže, to můj první sketch. Takže musím to dodělat jako pěkně. No, takže tak. No, nic už víc tam dělat nebudu, jenom tu dlažbu.
Myslím, že ta dlažba takhle je o trošku lepší, už to je takový jako kompaktnější. Jupí. Dnešní malování mě tak nabudilo, že si jdu dát tady na kafičko na balkon, nějakou sušu k tomu a zkusím si namalovat tady ten pohled. Teda jako naskicovat a pak zkusit ten akvarel. Možná tak jako takhle, no uvidíte. Tak jsem si to trošku načetla a teď už zase na to jdu tady těma OHPčkama. No, budu se koukat před sebe. No já myslím, že to dám. Vždycky v nějaký tady té fázi mě dojde trpělivost, třeba tady s tím bambusem nebo s tím stromem, tak si jdu dát chvilku pauzičku a pak to zkusím doklepnout. Perokresbu mám hotovou, říkejme tomu perokresba, i když je to vlastně fix nebo nějakým popisovačem, ale dřív se to všechno dělalo perem, tak se tomu říká perokresba. No a teď jdu vygumovat čáry, ty, které tam zbyly tuškou a jdu si pro barvičky. A zkusím to tentokrát s těma malýma, protože chci trénovat malování do plenéru, kde bych si nosila jenom ty malý. Ještě to nebylo hotové, protože jsem tady ještě dodělala kus plotu a ještě mi někde něco chybělo. Tak teď už snad jo. Tak teď to takhle zvednu, ať se podíváte, na kolik jsem se trefila. No tak snad trošku jo. Ona ta kamera přibližuje nějak. No, já jsem dělala z větší odstupu. Nebo já to vidím nějak opravdu z většího odstupu. To je divný. Vybarvování jsem si teda vzala tady ty svoje mungia. To jsou takový opravdu naven, že lehce zbalíte, budu si je asi brát i k moři. Pak už k tomu potřebujete jenom nějakou malou skleničku s vodou, tohle je až moc, a štětečky a kousek papírového kapesníku nebo utěrky. No, tak já už tady trénuji, až budu chodit malovat ven, což chci brzy. Já mám hotovo, myslím, že jsem docela dobře rozkreslená a budu pokračovat. No, nesmím dělat pauzy, pak mě to vždycky takhle chytne masivně. No musím říct, že tyhle ty mungia, byť jsou docela kvalitní, tak těch pigmenty měly horší, než jsem zvyklá u těch, se kterými maluju teď. Ty zelený mi tam dělali hrozný problém namíchat v nějakým uvěřitelný barvě. Takže možná si dokoupím ještě nějaký kostičky zelený, protože když budu dělat venku, tak ta zelená je důležitá. No. A vyměním to za něco, co tak nutně nepotřebuju. No. Ale jinak jsem spokojená. Tak já myslím, že učenej z nebe nespad. Já
pomalu vyrážím do hvězdárny, nebo ke hvězdárně, no do hvězdárny, je to hvězdárna, planetárium, hvězdárna, do hvězdárny. Na zrození Země se to, myslím, jmenuje. Vůbec nevím, co si mám představit, něco se bude promítat určitě, jsem na stropě, fakt nevím. A o to víc mě láká. No a protože je tam pořád ještě horko, tak jsem si oblíkala ty moje tyrkysový dlouhý šaty, kovový pásek, velký naušnice. Do vlasů jsem trošku přidala modrý zase, aby to trošku ladilo s těma šatama. No a beru si na nožičky svoje potičky ušitý a pádím. No a ještě si přes kabelku hodím to růžový bolerko, protože na zpátek už možná bude trošku zima, i když dneska to nevypadá, ale radši si ho sebou vezmu. Tak pá, budu růžovo-modrá dneska. A jede na tebe jenom. Strašně rušné ulici. Joj. Ulivko. Povím, jak se zrodil celý vesmír. Je to nelehký úkol, tak doufám, že to stihnu a že si z toho i něco odnesete. Já už jsem zpátky z hvězdárny a bylo to úplně super. Pokud máte děti nějaký větší, anebo pokud jste zvídaví, pokud chcete vědět, co to je kvark, anebo kdy vlastně se srazila Země s Theou a jak vzniknul měsíc a proč vznikla voda a jak vznikla Země, tak zajděte si do hvězdárny. A je to tam super, protože sedíte v takových pohodlných sedečkách a všechno se promítá takhle nad váma v takový kupoli a je to nádherný. Jako stálo to za to. Vstupenka stojí 100, je tam málo míst, jo, takže musíte předem dost si ty místa zabrat. Já jsem měla vlastně štěstí, seděla jsem mezi úplně cizíma lidma, jedno jediný volné místo, ale fakt to stálo za to. Takže jo, takže pozvánka i do Budějic, do hvězdárny. Já pořád si říkám planetárium, já vlastně nevím, čem se liší hvězdárna a planetárium. Podle mě je to to stejný. Bylo to tam úplně úžasný. Tak jo, mějte se krásně a zase se zítra budu těšit. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.